Někdy potřebujeme spustit PowerPointovou prezentaci v samostatném okně a ne přes celou obrazovku. Hodí se to třeba v případě, že máte na polovině obrazovky Teams nebo Meet a zároveň chcete mít přehled o té prezentaci, kterou sdílíte žákům třeba ve formě jenom okna. Je to jednoduché. V PowerPointu musíte jít na kartu prezentace. Tady je nastavení a nastavit prezentaci. V tomto dialogu vás zajímá hlavně typ prezentace, prohlížení nastavení jednotlivce. Když to zakliknete, tak se prezentace spustí v samostatném oknu.